Bože, kurva! Slyšíte ten výfuk? Pardon, vole, já jsem... To nešlo prostě. Takže dneska tady mám brutální dva mazlíky. SL43 AMG, SL63 AMG. SLO je moje nejoblíbenější autíčko od Merglu. Je to vždycky technologická špička. Tady jsem u zákazníka, u klienta. Takhle by měl mít auta garážovaný každý. Absolutní top stav. Troufám si říct, že v takovém stavu nejsou auta ani na autosalonech, když jsou úplně nová. A my tady máme nalítaných asi 5000 km na každém autě, takže ty auta jsou v podstatě nová. No a půjdeme to projet do Zbraslavy. Jo, to je krása. Takže takhle my si dneska hrajeme. Tady máme dvě krásky a jdem to projet. Já jsem neviděl asi hezčí auto nikdy, no, musím říct. Tohle je fakt jako masakr. To je jednoznačně nejhezčí auto ever, jako. To je vlhký sen každého petrolheada. A ten volant, ty vole, to je brutalita. Hele. Ty vole. Aha, tak to je ten pan herec. Ten, co hrál v Ordinaci v Růžové zahradě, teďka kolem mě prošel, vole, toho doktora. A já teďka pojedu, ty vole, tady v AMG, ty vole. Pravý mě přitáhl pás. Jo, dobrý. V každém případě, to jsem chtěl říct, jsem tady v AMGčku, 63, vole, jsem úplně vysmátej, protože, vole, vidíte, tohle se vám podaří, vole, jednou za... No mně se to daří docela často, protože tady s těma autama pracuju. Nechci to tady nabořit, to byl pruser, ty vole. Potřebuju 5 hvězdiček od každého Clioša. Jsme tady ve Zbraslavi, to tady trošku ucpaný, ale dobrý, vole. Potřebujeme se dostat zpátky nahoru. Nechci odřít kolo, protože to kolo stojí 200 tisíc, jako jo. To není žádná prdel takovým autě. Tady je všechno úplně vytopovaný. Bože, vole. Tak už vím, co si koupím. Ale Porsche je super, ale Mercedes asi. Jako jo, ty vole, Cayman je na okresky parádní auto, ale tohle je, vole, tohle je, to je úplně někde jinde, tohle, jako, chápete, jo, to je jako, tohle je kurva AMG 63, vole, kdybych nepředjížděl klienta a v jeho 43, a já jedu v jeho 63, což je dvojnásobný počet válců, tak aspoň jsem zjistil, jak se s tím manevruje, no, je to neuvěřitelný. Teďka si můžete testovat moji jízdu. Slyšíte ten zvuk? To křídlo, vidíte to křídlo vzadu? Tady vidíte to auto za jízdy. Je to nádhera. A hlavně jak se otevírá to křídlo, je to fakt jako hezký. Jako SLO je prostě za mě jako vrchol všeho, jo. Tohle je prostě jako víc než 911, vole. Tohle je prostě auto, vole, pro člověka, který má jako vkus, že jo. Jako 911, OK, ty vole, ale